Smrtelné slasti. Výstava o tom, co všechno člověka svádí k dobrovolnému hazardování se životem. Fotografie k této výstavě pořídil fotograf Jindřich Štrajt. Tak především jsou to fotografie, které vznikly pro takový projekt, který se jmenuje Cesta ke svobodě. Já jsem koncem 90. let dělal takový velký projekt o drogově závislých. Jednak to byla výstava, jednak jsme potom z toho také vydali knihu s texty právě těch drogově závislých, ale i psychologů, sociologů, a Tomáš Halík tam má také své slovo. Další fotografie, které tady jsou z takového cyklu fotografií, které vznikly v Rusku. To je ta fotografie, jak tam sedí ten pán u řeky a popíjí a dává si šašlík. Je to takový typický ruský muž, který si umí užívat života a který vlastně takto tráví víkendy. Potom je tam ještě jedna fotografie, která je přímo ze Sovince, a jsou to ti dva muži, kteří vycházejí z hospody. Je tady obsažené jak drogová tematika, tak kouření a alkohol. Dokumentární fotografie je o čase. Čím více času věnujete té přípravě, tomu seznámení, těm kontaktům, tak tím lépe se vám potom fotografuje. A tak to bylo i se všemi těmi tématy, které tady jsou vystavené. Já jsem měl několik známých, kteří se pohybovali v té drogové scéně, takže jsem je oslovil a ti mě postupně během 3 let dokázali dostat tady do toho podzemí, řekněme, takže jsem mohl fotografovat lidi od okouzlení drogou, těmi jemnými drogami, až po tvrdé drogy, po vězení a zase resocializaci, kde se ti lidé snaží zbavit této závislosti. Nikdo neví, nebo tito mladí lidé si neuvědomují, kam to až vede. A to jsem právě chtěl celou tou knihou, celou tím souborem ukázat, že vlastně potom ti lidé, kteří jsou na měkkých drogách, automaticky nebo téměř všichni přicházejí na tvrdé drogy a to vede zase k cestě povětšinou do vězení. Že? Takže to si ti lidé neuvědomují, je to okouzlení tou drogou, ale kam ty důsledky jsou tady na snadě. Výstavu můžete navštívit v nové budově Národního muzea až do 21. června.